Já bych řekl, že show Jana Krause je jeden z velmi inteligentních pořadů, které jsou jaksi k shlédnutí na českých televizních stanicích, takže mě to opravdu nečinilo problém pozvání přijmout. No, představu nemám, to tady nemá vlastně nikdo. A možná, že to bude velké překvapení, ale možná trochu tuším, o čem bude řeč. No, já si myslím, že tady jako nám nepřisluší se Jana Krause něco ptát, že my jsme tady ty tázání a on má nad námi nadvládu, takže nechám to na něm. Víte, já se většinou na natáčení nikdy netěším. Ale Honza je milý člověk a vtipnej, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. No.